Po dlouhých letech příprav a průtahů přišlo nečekaně rychlé rozuzlení. Ministr dopravy Dan Ťok včera podepsal smlouvu s novým provozovatelem mýtného systému. Rakouský Kapsch tak na českých dálnicích končí. Máme se připravit na právní bitvu, nebo je definitivně rozhodnuto? A proč v Česku tak pomalu přibývají nové dálnice? Do studia dnes na naše pozvání přišel ministr dopravy za hnutí ANO Dan Ťok. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den a hezké odpoledne. Pane ministře, včera jste v takovém, řekněme, poměrně chvatu podepsal novou smlouvu na mýto. Zajímá mě, proč tak rychle? No, já jsem spíš očekával, že se zeptáte, proč tak pomalu, protože ona ta soutěž byla to se docela dlouho. Hned ale podle mě to nebyl chvat. Prostě nastaly okolnosti, ve kterých bylo možno smlouvu podepsat. My jsme na to byli připraveni a využili jsme je. Tak počkejte, jestli mám správné informace, tak Úřad pro dohled nad hospodářskou soutěží doručil své rozhodnutí zhruba ve 13 hodin. Vy jste se v zápětí vzdali práva nebo nároku na odvolání a následně v 16 hodin jste podepsali smlouvu s novým provozovatelem mýta. Takže to proběhlo celé v řádu několika málo hodin. Napadlo mě, jestli jste se něčeho nebál, jestli jste se nebál toho, že přijdou nějaké komplikace, které by opět znemožnily nebo odsunuly podpis té smlouvy. Já bych řekl, že jsme se nebáli, my jsme prostě chtěli využít té situace. Tak, jak jsme říkali na tiskovce, prostě jsme smlouvu uzavřeli rychle, byla připravena, byla odkonzultována, ale bylo to všechno úplně v klidu a uváženě. Všechny kroky byly tak, jak měly být podle zákona. Takže když se v dnešních hospodářských novinách objevilo, že to proběhlo v naprostém utajení, že potom zástupci Kapsche byli šokováni z toho rychlého podpisu smlouvy, tak to podle vás úplně nebylo? Já jenom nerozumím tomu, proč by to mělo být v utajení. Teda lépe řečeno, my jsme o všech krocích informovali, úřad informoval o všech krocích a my nepracujeme, ani nám to zákon o veřejných zakázkách neumožňuje, abychom pracovali tak, že říkáme teď veřejnosti uděláme krok 1, teď uděláme krok 2, teď uděláme krok 3. Vždycky jsou nějaké bloky. Blok byl vyhlášení soutěže, kvalifikace, vyhlášení vítěze, no a pak bylo podpis smlouvy. Já si myslím, že na tom není nic úplně divného. Až skutečně myslíte, že jste s tím třeba nepřivodil nějaké, řekněme, zbytečné problémy? Když bych třeba citovala vicepremiéra a ministra vnitra Jana Hamáčka ze sociální demokracie, tak ten včera v rozhovoru pro televizi Barrandov řekl, že se také podivil té rychlosti, v jaké jste smlouvu podepsali. Když ho budu krátce citovat, říká, jsem tím znepokojen. Tak jestli to nebylo zbytečné z tohoto pohledu? Já nevím, jestli by byl pan místopředseda spokojen s tím, že bychom teď třeba 2 měsíce čekali po tom rozhodnutí. Prostě tak možná nejde o 2 měsíce. Dobře, nemusíme ale zase tak chodit do extrému. Já nechodím do extrému, ale já bych mohl říct, že jsem znepokojen třeba z toho, že nevidím dostatek policistů dopravních na silnicích a že by třeba jejich práce tam mohla být, ale nedělám to a já nevidím důvod k znepokojení. Pokud ho má, tak mě určitě pan místopředseda vlády osloví a já mu vysvětlím celou situaci. Tam není znepokojení. S některými jeho kolegy ze sociální demokracie jsem situaci dneska rozebíral a ty spíš vyjádřili uspokojení. A když se zeptám ještě jednou, bál jste se toho, že pokud byste tu smlouvu nepodepsal hned, že by se mohly objevit právní komplikace, které by její podpis znemožnily nebo odložily? Já nerozumím otázce, proč bych se měl bát. Prostě měli jsme možnost uzavřít smlouvu a my jsme bezodkladně konali, protože jsme na tento akt byli připraveni celou dobu. Jaké očekáváte kroky ze strany Kapsche, který tady skončil druhý v tom vyhodnocení nabídek a bránil se vyhodnocení té soutěže? Ostatně byl to Kapsch, kdo si stěžoval na antimonopolní úřad. Tak jaké očekáváte z jejich strany kroky? Budu velmi upřímný, neočekávám. Jestli nějaké kroky budou chtít dělat, tak ať je udělají, mají na to jistě právo, já jim ho v žádném případě neubírám, ale abych čekal, co udělají. Máme platnou smlouvu, věci běží, že to mohou napadnout u soudu nebo mohou pokračovat v rozkladu toho rozhodnutí. To jsou všechno jejich, to je všechno na jejich uvážení. Já v tomto momentu
nemám ambici, že bych odhadoval, co bude dělat Kapsch. Podle mluvčího antimonopolního úřadu Martina Švandy mohou také například podat návrh na zákaz plnění té smlouvy. To samozřejmě mohou, teď je otázka, jestli jim úřad nebo soud vyhoví, to je jednoduchý. Když bych ještě jednou se k tomu zeptala, můžete vyloučit, že by nám jako České republice hrozilo to, že v budoucnu budeme Kapsch platit náhradu škody za to, jakým způsobem byla ta smlouva podepsána, nebo jakým způsobem celý ten tender doběhl? Vůbec netuším, proč by k takové situaci mělo dojít. My jsme udělali transparentní soutěž a já bych tady chtěl zdůraznit jednu věc. V historii České republiky nebyla, nebo žádný jiný úřad než náš se nedostal z toho vendor locku IT dodavatele velkých systémů transparentní soutěží jedině my. A tady si myslím, že bychom spíš zasloužili pochvalu než kritiku na to, co může přijít, anebo že můžeme platit nějakou pokutu, nevím jakou a za co. Víte, já mám pocit, že je čas, kdy vítězíte a je to v pořádku a kdy prohrajete a musíte porážku prostě uznat. Kdyby Kapsch dal lepší nabídku, než dala vítězná společnost, no tak bez pochyby bychom vybrali jeho a s ním bychom smlouvu podepsali a v podobné situaci, kde by nám chtěl bránit, bude ten druhý. To je u těch velkých soutěží zcela přirozené, já bych v tom nehledal nic, co je nějak drakonického. Ano, Kapsch tady vybíral mýtos poměrně lukrativně, nechci to hodnotit, ale že se mu ta situace nelíbí a že mu utíká velká zakázka, to není pro žádnou firmu příjemné. Mimochodem, když hovoříte o ceně, vy jste původně odhadovali maximální objem té zakázky v řádu 29 miliard korun, tuším. Nakonec to bylo vysoutěženo za necelých 11 miliard korun, což je ona vítězná nabídka konzorcia firem CzechToll ze skupiny PPF a slovenského SkyToll. Když je ten rozdíl tak velký, nehrozí podle vás to, že by ta cena byla podstřelená, že se nakonec ukáže, že bude vyšší? Jenom k tomu, jak byla ta cena určena, to jsme v podstatě spočítali, kdybychom dávali ceny, které byly v původním kontraktu Kapsche. Jinými slovy, kdyby Kapsch nabídl stejnou nabídku, jako nabídl v roce 2006, tak by to stálo v dnešních cenách 29 miliard. Proto ta cena byla tak vysoká. Ale když se podíváte na první tři, kteří se umístili v té soutěži, tak tady to bylo necelých 11 miliard, Kapsch nabídl 13,5 miliardy a ten další byl zhruba na 15 miliardách, takže když se tři sejdou na velmi podobné ceně, tak si myslím, že tam naopak. My jsme poprvé měli možnost zjistit, jaká je reálná tržní cena, protože ani v tom roce 2006 nešlo ve svém důsledku o soutěž, protože tam podal nabídku jenom jeden uchazeč. Vy jste v tom tendru počítáte také s rozšířením mýtného systému na silnice první třídy. Počítá se zhruba z 900 kilometry silnic první třídy. Kdy bude jasné, které úseky silnic to budou? Nebo to jasné už je? V té soutěži byly přesně specifikovány, o které úseky se jedná a my se k této otázce chceme ještě vrátit a v nejbližších dnech se k tomu vyjádříme. Nebo v nejbližších týdnech, ať neříkám. Takže vláda bude ještě jednou řešit, o jaké přesně úseky silnic půjde? Nespíše se budeme bavit o tom, jak vyhovíme asociaci krajů nebo svazu měst a obcí o tom, zdali by ty silnice a jak měly být zpoplatněny. Takže je nakonec možné, že silnice první třídy zpoplatněny nebudou? Je možné, že tam bude jiné mýto než na těch ostatních. Teď tomu přesně nerozumím, že bude nižší sazba toho mýtného než na dálnicích, nebo v čem bude ten rozdíl, pane ministře? Teď mě do toho netlačte, já ten materiál připravuju a bylo by nefér, kdybych s ním vycházel teďka. Počkejte, tak říkal jste, že to je v řádu dnů a týdnů, toho se jen tak nevzdám. Včera jste podepsal smlouvu s novým provozovatelem mýtného systému. Je to poměrně zásadní informace, kterých 900 kilometrů silnic prvních tříd bude zpoplatněno. Kterých 900 kilometrů je přece jasné, to bylo ve výběrovém řízení. No ale teď hovoříte o tom, že tady není tak jasná sazba, Není, je jasné, kterých 900 kilometrů jde. Tečka. Dobrá, ale není jasná sazba. Může být jiná, než je na dnešních jedničkách, ano. Ale to, že to bude 900 kilometrů, to je jisté. Nebude se s tím, rozsah rozsah určitě nebudeme měnit, ne. Posloucháte odpovědi mého dnešního hosta, kterým je ministr dopravy za hnutí ANO, Dan Ťok.
Pane ministře, víte, že letos měla podle původních plánů skončit oprava dálnice D1? Vím. A jak to vypadá, kdy skončí? Skončí v roce 2021 a má to své důvody. Je to hrozně jednoduché. Pokud by k modernizaci dálnice D1 všichni mí předchůdci přistoupili ve stejném tempu, v jakém to děláme my, tak ten termín byl dodržen. Takže vy děláte maximum možného za zpoždění, mohou vaši předchůdci? Včetně no, třeba i ministra Antonína Prachaře, já za to můžu, za hnutí, ano. Já za to samozřejmě můžu od doby, kdy jsem nastoupila, to bylo 4. prosince 2014. Ano, ale hnutí ANO má ve své gesci rezort ministerstva dopravy od voleb o 8 měsíců 2013. Déle, ne, od 14. Od vláda... ledna 2014, ano, kdy byla jmenována nová vláda. Takže vy žádný podíl na průtazích za opravu dálnice D1 nepřipouštíte. Svůj podíl, myslím. Já ho tam nevidím. Jestli ho tam vidí někdo jiný, tak je to v pořádku. Naopak, já bych tady chtěl se možná, nebo možná, chtěl bych ocenit a poděkovat všem řidičům, kteří tu situaci na dálnici D1 snášejí a přistupují k ní, řekl bych, pragmaticky, protože ta dálnice se prostě opravit musí, nebo zmodernizovat musí. Ono nejde úplně o opravu, protože my stavíme za provozu v podstatě novou dálnici. Mí kritici to nechtějí slyšet a říkají, nepočítejte nám tady nějaké opravy, ale ono to tak není, to je opravdu nová dálnice. A ten moment, nebo ten důležitý fakt je, že kdybychom to neudělali, no tak... máme velký problém, protože bychom neměli kde jezdit. Vy opakovaně odmítáte kritiku toho, že byste málo nebo pomalu stavěl dálnice, nebo že byste pomalu připravoval nové dálniční, silniční projekty. Nicméně před několika měsíci se objevila kontrolní zpráva Nejvyššího kontrolního úřadu, který hodnotil to, jak v posledních letech v Česku roste dopravní infrastruktura a byl velmi kritický k rezortu ministerstva dopravy. Mimo jiné úřad řekl, že v letech 2013 až 2017 bylo ročně zprovozněno v průměru pouhých 16 kilometrů nových dálnic a že v letech 2018 až 2020 se to vyšplhá k 17 kilometrům dálnic ročně. Co na tu kritiku Nejvyššího kontrolního úřadu, která je poměrně jednoznačná? Předně bych chtěl říct jednu věc. Zaprvé, já jsem vždycky žil v dojmu, že Nejvyšší kontrolní úřad kontroluje to, co se stalo a nedělá Sibylu a neříká, jak to bude do budoucna, ale to už je jejich věc a nechci jim vzkazovat nějaký vzkaz tady ze studia. Na druhé straně zapomněli na jednu věc, že zprovoznit ministerstvo dopravy může jenom ty úseky dálnic, které byly zahájeny. Jestliže se v letech 2010 až 2013 v podstatě skoro nic nezahajovalo, tak nemohou být ty úseky dokončeny. My jsme dneska v situaci, kdy máme rozestavěno zhruba 220 kilometrů dálnic a silnic první třídy, je to konkrétně 145 kilometrů dálnic a 82 kilometrů silnic prvních tříd a jakmile tyhle ty úseky budou dostavěny, tak to budou zcela jiné čísla, než o kterých mluví Nejvyšší kontrolní úřad, že byly v minulosti, protože on jestli extrapoluje to, co se zprovozňovalo 2013 až 2016, myslím, že to bylo, nebo 2017, na to, co bude dál, tak to je trošku nihilistický přístup. Mimochodem říkáte tato svá čísla i voličům, když se s nimi setkáváte, například když jste jako vláda jezdili po krajích, protože výstavba dálnic je téma, řekněme, téměř celoplošné, celorepublikové kritiky. Samozřejmě, že opravy dálnic a s tím spojené dopravní komplikace způsobují poměrně negativní vnímání toho, v jakém stavu je dopravní infrastruktura. To je samozřejmě pravda a myslím si, že je tady vyvolána ve veřejnosti pocit, že si dálnice postaví přes noc. Já bych chtěl říct, že my máme jestli to ale nevyvolalo hnutí ANO se svými billboardy dálnice, dálnice, dálnice a prostě to zařídíme. To na druhou stranu si myslím, že je fér dobře. V této souvislosti zmínit. Je to možná fér zmínit, na druhé straně není to jenom hnutí ANO, které chodí a říká tu kritiku. Musíme si uvědomit, že když to vezmeme od konce, ten úsek dálnice se staví 2 až 3 roky, že se připravuje
dejme tomu dneska u nás 10-12 let, takže říkat, že to má být zítra hotový, je sice hezké přání, ale nesplnitelné. A já si myslím, že když se podíváte na ty čísla, které jsou za mého působení nebo za našeho působení, tak jako dlouho se takto nestavilo v České republice. Já doufám, že když to půjde tímto tempem, tak doženeme ten skluz, o kterém všichni mluvíme. A na druhé straně, když budeme úplně upřímní, ono to není tak tragicky, když se srovnáme s Evropou. Ano, když se budeme srovnávat s Rakouskem, s Německem, tak je to trošku jiná situace, ale myslím si, že my máme tendenci sebebičování, jak je to u nás v České republice špatně, ale ono není. Dokázal byste mi nějak jednoduše a stručně říci, abychom potom v tom měli v budoucnu jasno, jaké budou výsledky, pokud jde o stavbu dálnic vašeho ministrování v roce 2021, až půjdete obhajovat svoji práci před voliči? Já si předně nejsem jistý, jestli půjdu obhajovat svoji práci říct, před voliči. Ale myslím si, že se nemáme za co stydět už dneska a nebudeme se mít za co stydět ani potom. Já jsem si jistý, že do roku 2021 postavíme zhruba 200 kilometrů dálnic a ty budeme moct voličům ukázat a oni po nich budou moct jezdit. A dálnice D1 bude hotová? V roce 2021 by měla být dálnice D1 celé modernizovaná. V tom úseku, kde se modernizuje, samozřejmě budeme pokračovat, budeme dělat 3 pruhy kolem Brna, ale to už není součást modernizace mezi Prahou a Brnem, ale jsou to nové stavby. Mým hostem zůstává ministr dopravy za hnutí ANO Dan Ťok. České dráhy, které spadají do vašeho rezortu, prošly v poslední době poměrně velkými personálními změnami. Obměnil jste dozorčí radu. Bude se měnit představenstvo, tam se hledají noví adepti do představenstva. Proč jste k těm rozsáhlým změnám sáhl? No to je hrozně jednoduchý. Já jsem chtěl, aby vedení Českých drah jako velké společnosti a důležité společnosti pro dopravu v České republice, aby tam byly profesionálové, aby to nebyly místa, které jsou obsazováno podle nějakého koaličního nebo politického klíče. A oni ty změny nejsou nějak dramatické, když si teda nalijeme čistého vína, tak se jedná o pár lidí, kteří opustili dozorčí radu, za ně přišli odborníci, zejména ze sektoru univerzitního a máme pár nových lidí v představenstvu a uděláme transparentní výběrové řízení na takovéto pozice. Potom nakonec občané, ale i ostatní politici. Hovoříte o odbornících a o profesionálech. Do dozorčí rady Českých drah přibyl také Jan Štrof, což je politik hnutí ANO. Hovořil jste také o odpolitizování, tak toto je politik hnutí ANO, protože vede vaši stranickou nebo stranickou buňku hnutí ANO v Kroměříži. Je to rovněž bývalý dnes už šéf kanceláře předsedy sněmovny Radka Vondráčka. Jaká je jeho kvalifikace pro pozici v dozorčí radě Českých drah? Tak v dozorčí radě Českých drah nejsou jenom odborníci na železnici, ale on je právník a má... On je právník a má nemá titul zkušenosti. Inženýr, prosím? Jestli nemá inženýrský ale titul. Ale má i právní vzdělání. Já tuším, že má vystudovaný obor veřejná správa na VŠFS, Vysoké škole finanční a správní. Prostě pan Štrof se hodil do toho portfolia odborníků, který povedou České dráhy. Dokázal byste mi přiblížit tu jeho odbornost? No jeho odbornost je v tom, co jsem vám říkal. Určitě má zkušenosti jak ze státní správy, tak i právní znalosti a je schopen v dozorčí radě zastávat pozici člověka, který umí upozornit na věci, které se budou dělat a na jejich, dejme tomu, průchodnost v poslanecké sněmovně a dále. Ono totiž, když jsem se dívala do životopisu Jana Štrofa, tak jsem jeho napojení na rezort dopravy nejblíže našla v momentě, kdy byl členem dozorčí rady Pražského dopravního podniku, ale jinak také radní pro školství na hlavním městě Praze. Takže a navíc ta kritika se snáší z mnoha stran, že on není odborníkem na rezort dopravy a železnice. Víte co, pojďme se podívat, co pan Štrof předvede v dozorčí radě Českých drah a pak ho hodnoťme. Já tady ty unáhlené kritiky a jasné hodnocení někoho nemám moc rád. Já si myslím, že to je nefér. Můžu se zeptat, kdo vám ho doporučil na tu pozici?
Bavili jsme se o tom určitě s panem Vondráčkem a probírali jsme to i potom s předsedou dozorčí rady, s panem Mosem. A ještě stručně, bohužel asi tady jednu otázku k billboardům. Vy jste před několika týdny prezentoval to, že jste se dohodl se společností Checked Outdoor na tom, že odstraní své billboardy. Tady mě trošku vkládáte do úst něco, co jsem nikdy neřekl. Já jsem řekl, že společnost Checked Outdoor přišla s tím, že je připravená dostát svým zákonným povinnostem a nabízí, že ty billboardy odstraní sama. Jestli byl použit slovo dohoda, tak to není dohoda o tom, že budeme, nebo že se domlouváme, že oni to udělají. Oni mají prostě zákonnou povinnost to udělat a oni se rozhodli po nějakých měsících čekání na rozhodnutí ústavního soudu, že to prostě udělají a udělali to. Mimochodem, budete poučením vyžadovat nějaké sankce za to, že billboardy byly na svých místech více než rok poté, kdy tam už být neměli? Teď jsem vám nerozuměl, po kom budeme? Po provozovatelích billboardů, kteří neodstranili v zákonné lhůtě své billboardy. Tohle to musím probrat s našimi právníky. Samozřejmě taková možnost sankce za to, že tam je neoprávněný billboard, se dát může. Je otázka, jestli je to v této chvíli účelné. Tak také je otázka toho, jaký by to byl signál vůči ostatním občanům, kteří mají plnit své povinnosti, které jim stanovují zákony. Přesně tak, já neříkám, že je neuděláme. Děkuji za vaše odpovědi. Takových bylo dnešních 20 minut Radiožurnálu s ministrem dopravy za hnutí ANO Danem Ťokem. Děkuji vám za návštěvu ve studiu. Děkuji, pěkný večer. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.